Dámy a pánové, vítejte v další hře na mém kanále. Dneska se podíváme na hru Factory Town. Už jsme se na tuhle hru dívali zhruba před rokem, možná dokonce i rokem a půl, když to byla akorát novinka Early Access na Steamu, a dneska, i když je to pořád Early Access, od té doby dostala spousta updateů a nejvíc, co se mi líbí, tak je tady potrubí na tekutiny a hlavně vlaky. Tak jsem si říkal, že bychom se mohli na tuhle hru znova podívat. Dáme si spolu samozřejmě novou hru a dáme si defaultní, která bude obsahovat malinký tutoriál, který bychom měli projít během této epizody. No a máme tady naší náhodně vygenerovanou mapu. Jak můžete vidět, máme tady naší base, která je na levelu 1, což nám umožňuje stavět 4 obydlí a máme teďko zrovna, jelikož nemáme žádné obydlí zatím, tak máme kapacitu na 4 workry, kde tady workři už čekají, aby jsme jim dali, co mají dělat. Pokud nevíte, o čem tahle hra je, tak budeme samozřejmě těžit, spotřebovávat suroviny, vyrábět nový materiály a dostaneme se až na výrobu vlaků a tak podobně. Každopádně náš úkol je sbírat a vyrábět. A pořád dokola. Takové malé faktorio, jak už název napovídá. Každopádně ze začátku to bude hodně o manuální práci, to znamená, že já budu muset označit tady naše workry, dát jim, ať jdou do lesa, no a tohle dřevo, ať přinesou zpátky do bejsky, jelikož bejska je naše taky první a hlavní skladiště, než si odemkneme potom ve školách, než si vyzkoumáme nový skladiště, jako jsou stodoly, bedny a tak podobně. Tak jo, první úkol, jednoduchý, nazbírat 15 dřeva, už jsme měli 10 na začátek, takže tohle jde rychle a máme postavit barák. Barák můžeme postavit kdekoliv, ten nemusí být na nic napojený. Jediný, k čemu musí mít přístup, tak je tržiště a potom budeme muset samozřejmě zásobovat tržiště, aby baráky měly všechno a vydělávaly nám potom coiny. První barák, no ono jako tady to není zrovna nejideálnější. Ale víte co? Asi bychom ho mohli teďko nechat tady. Ono je to vesměs jedno. Postavíme jeden barák, on stojí 15 sklad, OK. Postavíme rovnou dva, ať můžeme zaměstnat 4 workly. No a potom, kdybychom náhodou to chtěli přemístit, tak stačí M-ko a můžeme krásně přemístit ten barák zadarmo, kam se nám zachce. Což je velká pomoc. Jako další věc, budeme muset začít vydělávat tyhle ty coiny. OK, najmeme workly, protože to po nás chce, a najmeme hned všechny 4, protože můžeme. Aby jsme vydělávali tyhle ty coiny, který potřebujeme, jak jste mohli vidět, právě na workry, kde jeden worker stojí 5 coinů a zabere jedno pracovní místo, tak budeme muset zásobit tyhle baráky jídlem, stavebníma materiálama a pokročilýma věcma a tak podobně, kde ze začátku nic jiného než jídlo nemáme, a když zmáčknu očko, můžeme se i podívat, co nám kolik vydělá peněz. A můžu rovnou tady vzít grain. Roste nám tady divoký obilí volně v přírodě, můžeme ho se sbírat a můžeme ho nanosit do baráku, za to dostaneme jeden coin. Můžeme tady, koukám, že máme i rajčata, za ty bychom dostali kolik? Taky jenom jeden coin. Co je tamhle? Hej, tohle se vypadá i apple tree, za jabka dostaneme dva, takže začneme sbírat jabka, to asi jako první. A tady máme další jabka, máme tady mrkve dokonce i. Kde, ukáž, kolik ty chceš za mrkev, čověče? Karot. Jeden coin, nějaký herbs, to ani nevím, jestli teďko chtěj. OK, máme teda vydělat grain, OK, víte co? Ak jsou spokojený, protože čím víc zase výrobků doručíme do baráku, čím více možností budou mít si vybrat, tak tím spokojenější budou. A tady máme spokojenost, která je potom, má přímou úměru s produkcí. Za každých 10 spokojeností, pokud se nepletou, budeme získávat 10% v produktivitě a to má samozřejmě velký vliv potom na to, jak rychle se nám bude dařit tady. Takže dáme si sem jednoho, co bude sbírat obilí. A jak můžete vidět, on teď bude zásobit jeden barák, dokud on nebude mít něco na skladišti a pak automaticky půjde k dalšímu baráku, takže se o to nemusíme tady starat. A dáme sem ještě tady jednoho pro jabka a sem. No, hádám, že on to tady bude mít trošku složitější. Ukaž, kam ty jdeš? Přes ten les je pomalej, nejsem si ani tak jistý. A máme tady dalšího, tom bychom mohli dát. Ukaž, jabka, ty berries možná, aby jsme získávali hodně rychle coiny. Víte co, tady jsou herbs. Tady máme herbs, OK, možná tu mrkev? Ne. Dáme teďku nikoho. Tady, kamaráde, ty už nám budeš sbírat kámen, protože kámen budeme taky potřebovat, co nevidět. Tak jo. Supply House, tohle z toho, o to jsme se postarali, podívejte se na to, 3 štěstí už rovnou tady, taky 3 štěstí mají 3 výrobky, můžeme až 4 různé výrobky jídla, OK, to je asi jejich limit, do té doby, než to pravděpodobně vylepšíme na další level. Máme teďko postavit cestu jako další věc, což samozřejmě zrychlí tady pohyb našich pracovníků, no a kde bychom jí mohli dát? Víte co, dáme jí tady k tomu. A dáme jí tímhle stylem. A tady nahoru. Tak, výborně. A ten, co tady sbírá kameny, tak ať tady pořádně rychle může uhánět. Můžete vidět ten rozdíl, jak on utíká oproti tady tomu. Potom samozřejmě budeme mít i různý kamenné cesty a tak podobně. Každopádně tohle nám ze začátku musí stačit.
OK, další věc, postavíme lumbermill a začneme naše první zpracování, což taky zatím bude velice manuální práce. Jak vidíte, barák je teď modrej, protože je na pobřeží a má přístup k vodě, ne že bychom tady vodu potřebovali, ale OK, dáme ho sem. A tohle nám odemklo vymoženost čut, ani nevím, jak by se to četlo, prostě je to žlab. A tady ten žlab teďko nám umožní sbírání jakýchkoliv věcí. Za chvilku si ho možná ukážem na ten žlab, ale budeme potřebovat prk, na který musíme napřed vyrobit, takže jdeme sem na pilu. Označíme tady, že chceme recept prkna, výborně, a prkno bude trvat vyrobit 3 vteřiny a bude potřebovat 2 dřeva, ideálně. Samozřejmě my potom můžeme tady přidávat různě workly a budeme mít bonusy, pokud naše populace bude šťastná. Výborně, ok, máme tady jednoho workla, oj, my nemáme místo, tak to budeme muset udělat jinak, ok. Panáčku, ty máme tady 5 kamení, to nám chvíli bude stačit, já ho smažu deletem a dáme teďko workla, ať nám maká tady. Krása, krása, krása. A jeden sběrač, co nám tady chodí pro dřevo, tak by se mohli dát, ať nám bere klády tady z toho hlavního skladiště a ať je dává sem. Krásný. Tohle to by mělo být teďko rychlý, on by měl začít rychle vyrábět prkna. Budeme potřebovat ještě někoho, ale kdo ty prkna dát do skladiště, aby jsme je mohli začít používat, protože dokud nebudou v hlavním skladišti, a nebo později, jak už jsem říkal, ve stodole a tak podobně, tak je nemůžeme používat. Máme je teda sebrat, no jak to vypadá s váma tady? Jo, pomaličku sbírají, no oni krásně, máme jenom 2 baráky, tak oni je rychle naplnili. No, vážení, máme jenom 2 baráky. OK, tohle se změní, dáme sem další 2 a mohli bychom je dát třeba takhle. Výborně, výborně. Budeme mít více coinů a máme teďko velkou kapacitu, další 4 pracovníky můžeme najmout. Takže to uděláme. Ty kamaráde, pojď pro dřevo a ty odsud nám budeš nosit prkna sem a tímhle s tím se dostaneme dál. No a mohli bychom teda zpátky dát tady někoho, kdo nám bude sbírat ten kámen, přeci jenom ten budeme potřebovat. Tak jo, jakmile budeme mít prkna, tak nám to teď dává úkol, aby jsme upgradenuli house, kde housey tady samozřejmě můžeme upgradeovat nevím kolik levelů, ale myslím, že je opravdu velké množství. Stejně tak naše základní basecka, která nám ovlivňuje limit, kolik můžeme mít tady houseů a zároveň s každým levelem, myslím, že jdou nahoru a k skladiště, kolik se do nich vejde. No a housey potom tady samozřejmě, pokud je vylepšíme, tak zase to ovlivní, kolik se tam vejde do něj lidí. A na to mi budeme potřebovat 5 prken, už jich máme 20, takže můžeme vylepšit snad všechny, OK. Budou nám chybět coiny možná, 1, 2. Krásně přidáme komíny, a krbve vnitř a máme vylepšený obydlí. Super, máme teda teďko 20 pracovníků, můžeme najmout, což je absolutně skvělý. Samozřejmě tohle co teďko můžeme zrychlit získávání surovin tím. A máme vylepšit baseku, na což potřebujeme 20 coinů. Tak vážení, koukejte nosit, koukám, tady nemáte obilí. A co já sem nosím? Máme tady, ok, rajče, obilí. A my tady nemáme ty jabka. Tyhle z těch jabka, jak vypadá jabko? Na obrázku, ukaž, pojď sem. A, takhle, ok. Tady je jenom jedno jabko na celém stromě. Ne, 123, 136, ok, to je nádhera. A jelikož oni to mají tady docela daleko k těmhle jabkům, a k těm jabloním, tak dáme sem dalšího pracanta, co tady bude pomáhat a mohli bychom to tady trošku urychlit. Můžu takhle přes to obilí? Nemůžu, jo. Tak dáme aspoň takhle cestu a dáme takhle. Tady bychom možná mohli rovnou udělat tuhle cestu tímhle stylem, ať je kolem baráků, jakmile on tam přinese to jabko, ať může po většině běhat rychle. No a tady asi zbouráme tuhle cestu. A dáme ji takhle. Tak, jak to zarovnáme. I když ono postupem to stejně asi budeme měnit to rozvržení, ale to je jedno. Tak jo, máme upgrade note baseku, vypadá to, že všechny suroviny máme. A zase zvýšili jsme si limit, můžeme postavit další 4 baráky. Mlýn na zpracování obilí, food market, což nám teď ulehčí spousta věcí, a workshop. Jak jsem říkal, food market, že nám ulehčí spousta věcí, jak můžete vidět, on cokoliv sebere, tak on musí běhat od baráku k baráku a nosit to do každého baráku zvlášť. Ovšem, když já tady postavím teďko food market, můžeme ho nechat kdekoliv, tak on má velký rádius docela a on se automaticky teďko bude starat o všechny potřeby v těch barácích, pokud my to doručíme do food marketu. To znamená, obilí, dej to sem, výhoda je, že food market má taky větší skladiště a ty bereš teďko co? Ok, my bychom mohli tady ty 2 dát, sbírejte apple tree a dejte mi to sem. A ty kamaráde, no ono to možná bude pro něj zase lepší, aby to dával přímo do těch baráků, i když až jich budeme mít hodně těch baráků, třeba 10, víte co, dáme mu ukáž, sbírej rajčata, ano, s námi taky na trh. A mě by zajímalo, jestli on se protáhne teďko mezi těma barákama, neprotáhne, škoda. A my bychom to možná mohli udělat jinak, tebe malinko takhle šoupnem,
A dáme mu tady cestičku přímo k vodě, přímo k rajčatům, jen ať to lítá výborně a může přímo lítat na trh. No a možná by nebylo špatný tady i ty mrkve sem zásobit k ním. Dostali bychom se štěstím. Oh, štěstí se vejde až na 10 teďko. Tak to je slušný. OK, base je upgradenutá. Jdem pokračovat tutoriálu, než aby jsme dělali cokoliv jiného. A máme postavit teďko mlín. Takže grain mill bychom samozřejmě měli postavit někde blízko tady, kde máme grain, což je krásně tady. A máme tam už jednoho pracanta, který tam automaticky vlez a recept si dáme samozřejmě mouku. Máme tady potom ještě animal feed, receptů tady bude spousta a časem se nám odemknou teďko, zatím tady máme jenom tohle. No a mouku samozřejmě potom taky odneseme na trh, což znamená, budeme potřebovat 1, 2, 3. Dáme, tak, pojď sem. Ty získávej obilí. Jak to bude dělat, jak to funguje? OK, já asi musím prostě kliknout na obilí a dávej to sem. Stejně tak ty. No a ty potom už obilí budeš dávat sem na trh, jenom přehazovat z jedné strany na druhou. No a obilí, sběr, jak to vypadá? My by se možná mohli to trošku víc zrychlit. Ne, víte co? Necháme je zatím takhle. I když máme kapacitu na workly, podívej se na to. Úkol splněný, fajn. Jdeme splnit další 4 baráky, jdeme postavit. A to bychom vám mohli dát cestu. OK, 1, 2, 3. Oh, nice, ono to takhle krásně postaví. Chybí nám teďko, oh, to je pěkný. On tam postaví tohle z toho scaffolding, což je fajn, že můžeme stavět i takhle na vodě, jsme víceméně bez omezení, akorát by to stálo hodně materiálu. A vypadá to, že jediný, co nám teďko chybí, tak je přímo dřevo z lesa. A asi dáme tady další 3 pracanty, aby nám získávali dřevo a nosili ho sem. Co my bychom mohli udělat teďko jako další věc? Tak, aby tady pánové nemuseli tolik chodit do toho lesa, tak bychom jim mohli ušetřit pár kroků a mohli bychom sem dát tohle. A tady odsud by se mohli dát další, tak pojď sem. A rovně třeba sem. Výborně. A vás 3, možná vás 4 bychom dali, ať chodíte sem do lesa a dáváte nám to sem do koryta, což krásně. Nádhera, žlap vezme dřevo a doručí ho do bejsky a pánové tady už nemusí tolik chodit sem a tam, vezmu to jenom semka. Stejně tak bychom to mohli udělat tady s nima. 1, 2, ukaž ty pok sem a podle mě i ty, tak na tenhle ten žlap. A chodíte všichni jenom na žlaby, nechodíte nikdo sem, krása. Samozřejmě teďko ono to není zas takový velký rozdíl, ale bude to hodně znát, až budou oni chodit pro dřevo tady někde dozadu, tak aby se nemuseli vůbec tolik nachodit, budou to krásně dávat jenom do žlabu a urychlí se tím jeho sbírání. Najednou máme 34 dřeva. Tak jo, postavíme další house tady, dáme ho na vodu a postavíme ho s tím vchodem i takhle. Vypadá to, že snad dostanou všechny suroviny. Já si teď nejsem jistý, ale měli by. To se dozvíme časem. OK, tak co dál? Máme postavit workshop. Tak workshop, pokročilá první budova, kde budeme zpracovávat naše prkna a začneme tam vyrábět vozejky, což vozejky zatím nejsou nic extra, já je teda opravdu nemám zrovna nejradši, protože oni jsou schopní zablokovat sami sebe na úzké cestě, ale dáme si sem workshop. Workshop bude zpracovávat, tak ten bychom mohli dát tady. Máme tu nový vozejky, máme tady taky poloviční schody a máme tu ploty. Ty ploty nejsou zas tak nejlepší zrovna, protože nejdou nastavit, aby byly krásně do rohu, což je docela škoda. Každopádně tady vážení si vybereme teďko výrobu kol a na to už bude muset zpracovávat planks. Mohl by se sem dát teda jednoho? Ty mi vem prk na odsud, kde je sem. Já doufám, že budou stíhat tady. Já doufám, tady máme totiž jednoho, kdo ty prkna dává do bejsky a teďko druhýho, kdo je dává sem. Já doufám, že to bude na střídačku, vždycky jedno prkno do bejsky, jedno prkno sem na výrobu kol, aby to všechno netrvalo 100 let. Ale vypadá to, že OK, tady ten vzal prkno, teďko ho vzal tenhle, OK, možná, no teďko ho vzal taky, je to nějaký, koukám, velice random. Ale budeme doufat, že teda vyrobíme, co potřebujeme. Tak, a jako další? Tohle to máme odkliknutý, máme vytvořit vozejk. Tak, ukáž, můžeme ho už vytvořit? Ne, budeme potřebovat samozřejmě vzít ty kola do našeho hlavního skladiště, takže vezmeme a dáme sem. Ono nabízí to kolo, aby jsme dali sem, třeba aby to taky fungovalo a vzalo ho to do baráku, ale kolo to bohužel nevezme. Na to bychom už potřebovali pokročilý conveyor belty, který časem taky budeme mít, ale zatím tohle by mohlo stačit. Tak ukáž. Krásně, hele, druhý kolo ve dnes, máme 3 dokonce už na skladě. Čtvrtý je tady a to znamená, že si můžeme postavit vozejk, který si dáme sem, kamkoliv. Vagon máme a máme vylepšit znova naší bejsku
a na to budeme potřebovat dalších 5 kol. Oh, to bude rychlý, máme 4. Tak, pátý už je tady. A jdem na to. Vážení, limit našich houseů je teďko 12 a můžeme postavit školu, na kterou bude potřebovat papír a tímhle budeme moct začít konečně výzkum a máme General Store, což nám zase umožní prodávat stavební materiál a takovýhle věci a získávat tím červený coiny. To znamená, že postavíme si... OK. Jdeme podle tutoriálu, ať ho máme rychle za sebou a máme jako první postavit General Store, na což budeme potřebovat 20 kamenů, jo. OK, tohle z toho my bychom mohli udělat ještě jinak. Tady odsud. A dáme tohodle. A kde máme teďko kamenosběrače? Tady. kamenosběrač, super. Tak ten už pěkně jede. OK? A všechny tyhle ty suroviny se nám teďko v klídku dostanou sem. Tady ten bude teďko sbírat o 106, máme zatím jen 12 kamenů, to se teďko samozřejmě zrychlí, protože ušetří velkou cestu. A máme postavit ten General Store, General Store, General Store. Tak ukáž, kde ho máme. Tady. 20 kamení budeme potřebovat, tak ještě 4. A dáme to třeba přímo sem. Paráda. Tak, ukáž, jak vypadá naše městečko. Pomaličku se rýsuje. Ty rajčata se mi hodně líbí, jak jsou udělaný. I ty baráky, všechno. Tady bychom je vlastně mohli vylepšit, kolik má... Oh, my máme prken a všeho, peněz. Peněz, jo, máme 300. Vylepšíme tyhle ty baráky. A pořád ještě můžeme postavit další 4 baráky. Každopádně máme teď 15 volných pracovních míst. Je absolutně super. Máme tu i tohle, co nepoužíváme. No a ty tady, ty nám teda začneš vyrábět co? Nic, my bychom mohli právě naopak prodávat vlastně. Víte co? Vezmeme tady prkna s tímhle vozejkem a odvezeme je sem. Musím kliknout vlastně levým a pravým tlačítkem. Výborně. Tak jo? A je to tady a první červený coiny vážení jsou vydělaný. My je zase jen tak brzo potřebovat nebudeme, možná až na nějaký pokročilejší výzkum. A teď do začátku nám tohle to stačí. Zvedá nám to happiness a produkce už je o 10% nahoře, krásná práce. Postavíme více houseů. Postavíme více houseů, proč ne? A mohli bychom je dát přímo takhle, třeba sem. Tady potom si naplánujeme nějakou cestu. A dáme ji tudy. Super. Prodloužíme dolů. Tržiště se k ním dostali. A vezmu tady jednoho workera, zrušíme ho, nebudeme ho potřebovat, stačí nám tady asi jenom jeden, aby nosil to obilí. A cestu takhle taky postavíme. Tak jo, další, co máme udělat? Máme postavit školu. Školu můžeme postavit víceméně kdekoliv, ale jelikož já vím, že škola bude potřebovat papír a na to, aby jsme vyrobili papír, budeme potřebovat workshop a lumbermill vlastně budeme potřebovat. OK. Tak my se mohli rovnou skopírovat tenhle a udělat tady takovejhle malej lokální lumbermill. Budeme tady potřebovat studnu, takže si ji sem rovnou takhle plácnem, hned vedle, tady, jak to že, oj, my nemáme prkna, vážení, nemáme prkna, víte co? Tak jo, našetřil jsem nám pár prken, takže můžeme začít s naší stavbou tady, dáme si sem teda studnu, tu budeme potřebovat, aby jsme mohli z ní dávat papír sem a mohli bychom začít tady dávat recepty, takže papír, jednu vodu, 2 prkna, fajn, nebo spíš 2 klády, na to si sem dáme asi... Jeden worker tady bude přendávat přímo ze studny, akorát bude stát na jednom místě a dávat zleva doprava a obráceně tady bude dávat vodu. A semhle vás dáme vážení, abyste káceli les a dávali to sem. A to stíháme opravdu pořádně zásobit. Ty teda vem vodu a jenom ji tady přendavej ze strany na stranu. Super, to musí být záživná práce. No a tímhle tím my bychom si měli vyrobit tady dost papíru, na což bychom se mohli dát školu. Já to zatím všechno budu tak nějak naplácávat na sebe. A to z toho důvodu, že my to potom budeme moc krásně přesunout, jak se nám zlíbí. A hlavně, až budeme mít conveyor belty a takhle, aby jsme to mohli opravdu pořádně naplánovat všechno, tak potom se nějak postaráme o správný rozmístění těch budov, nebo nějaký lepší, efektivnější, ale zatím teďko to necháme tady. No a dáme sem jednoho, který nám bude papír dávat sem do školy. OK, tak ukáž. Škola a výzkum vážení. Můžeme teda vyzkoumat woodworking, což by nám dalo 100 dolů, bednu, můžeme začít zkoumat forestry, lesnictví, takže bychom potom mohli zautomatizovat sběr dřeva, ovšem sběr dřeva by nás potom stál peníze, každopádně časem se na to dostaneme, boat building, mohli bychom mít lodě, což je taky fajn, a fluid pipe budeme moct mít potrubí, což vůbec ještě nevím, kde využiju, jak to funguje, ale OK. Dále tady máme masonry, to by nám potom odemklo možnost... A Stone Mason postavit, anebo teprve vyzkoumat, nejsem si jistý, a research jasně, vyzkoumat a mohli bychom potom opracovávat náš kámen
a postavit kamenný cihly. No a máme tady potom farming, kde si budeme moct odemknout výzkum na farmy a animal pasture, což je, hádám, že výběh. No a samozřejmě máme tady úplně ty nejzákladnější látkový conveyor belty, který si rovnou odemkneme, nebo výzkum si teprve odemkneme. OK, já myslím, že bychom mohli začít tady s farmingem. To by bylo asi fajn, ale aby toho nebylo málo, můžeme rovnou klidně označit tady základní logistiku. Oboje to stojí 50 vědy, kde když se podíváme na writing supplies, papír má hodnotu pouze 1 bod vědy. Můžeme potom samozřejmě vyrábět knížky, to nás bude stát, myslím, že na to budeme potřebovat kůži, jo, bo knížka bude obalená v kůži a budeme potřebovat několik papírů do toho, každopádně boostneme tím získávání bodů vědy, no a pak tam máme tuningové knížky, které nám dají 20 až 50 bodů, ale na to si budeme muset počkat. OK, dáme hlavně takhle ty farmy a conveyor belty, jak to máme jako první, a ten tady jede jako ďábel, jak to tady vypadá. Jedou pěkně pomalu, jsou plně zásobený, naši lidi se tu docela nudí, čeká tady se dřevem, takže my bychom mohli udělat jednu věc, a to je, že přidáme sem lidi. Dáme tam 4 lidi. No, 4x tolik víc lidí a produkce jenom 193%, každopádně je to super, že nebudeme muset dávat zase nový lidi ze studny, aby zásobovali další budovu a tak podobně, takže takhle se nám to asi vyplatí. Necháme je teď jak pořádně makaj. A tady ten by měl stíhat, v pohodě, to přendává z budovy do budovy. Víte co, dáme 5. To je myslím limit. 220%, zásobujeme to, stíháme to, 17 to kleslo, 16. OK, já myslím, že bychom mohli přidat ještě jednoho panáka tady. A jemu dáme, tady z lesa, dávej dřevo sem. A ten víceméně bude dělat to samý. Bude kácet stromy, jeden strom má 43 a 43 dřeva v sobě, to je fajn. A bude to házet sem jenom zleva doprava. Takže tohle pořád plně zásobený a výzkum jede jako drak. Wow, OK, koukám, že oni si vybrali teda farmaření, že se na to soustředí víc. A ty tady... Můžu nějak změnit prioritu nebo něco? Nejsem si jistý. Missing input. Jo, no, chybí nám tady papír, to já vím. To tak jo, budeme mít první farmy. A je to tady. Konečně, vážení, máme farmy. Farmy jsou super. Protože už nebudeme muset hledat divoký rostliny, co rostou všude okolo, budeme si moct udělat svoje vlastní pole a tak podobně. Ovšem na to my budeme potřebovat animal pasture, aby jsme měli hnojivo. Bez hnojiva vlastní pole neuděláme. Tadada, farmy automaticky jasně produkují nádherná práce. Co my teda teď uděláme samozřejmě, tak půjdeme do výzkumu. My jsme si teprve odemknuli ve výzkumu možnost je vyzkoumat. A oh no, my máme už farmy. No tak nádhera, tak akorát animal pasture dáme na výzkum a to budeme zkoumat hned jako další. No a budeme mít conveyor belty, to je super. Tak jo, co tady, máme postavit školu, tohle máme hotovo, máme konec tutoriálu, paráda. A můžeme teďko začít sami tak, jak se nám zlíbí. Každopádně vážení, já myslím, že s tímhle tím bychom mohli ukončit první epizodu. Máme tu takový malinký začátek, kde používáme zatím jenom tyhle jednoduchý žlaby, ale ono hodně rychle, to bude tady plný conveyor beltů zleva doprava. Tak jo, tohle to bude všechno pro tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila, pokud jo, dejte tomu určitě palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. Než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem kachňákům, chtěl bych poděkovat pečeným kachňákům a samozřejmě i vypečenému kachňákovi Janu Mertlikovi za jejich podporu. No a pro vás ostatní, pokud se vám líbí moje videa, chtěli byste tento kanál podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu ze tří možností. Tak jo, pěkná malá prosperující vesnička. Díky za váš čas, mějte se fajn. A ciao!